Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme, co umí a jak natáčí nejmenší full frame kamera na světě, Sigma FP. Tenhle hybrid umí fotit, ale svými funkcemi je spíš zaměřený na video. Nebudeme ale předbíhat, začneme u těla fotoaparátu. To je vyrobeno z hliníku a jeho konstrukce je velice robustní. Čeho si na první pohled můžeme všimnout, tak je tady ta mřížka po celém obvodu fotoaparátu. Ta zajišťuje pasivní chlazení při nahrávání videa. Hodně se mi líbí zpracování ovládacích prvků. Tlačítka jsou velký, dají se pěkně mačkat, hezky cvakají, takže se nestane, že si něco jen tak omylem zmáčknu. Na zadní straně fotoaparátu pak nalezneme displej. Ten má poměrně velký rozlišení, myslím si, že to je něco přes 2 miliony bodů, takže na něm je všechno hezky vidět. Jeho nevýhoda je to, že není výklopný, takže pokud byste chtěli natáčet z nějakého jiného úhlu pohledu, což děláte 90% času, tak je ten displej k ničemu, takže si budete i přesto muset pořídit náhledový monitor, díky kterému budete moci ostřit, komponovat a všechno ostatní. Displej je také částečně dotykový. Co to znamená? Znamená to to, že vy si na displeji můžete máčknout a určit si, kde bude ostřící bod. To je všechno, menu v něm ovládat nejde ani nic jiného. Sigma FP má v sobě i svoji vlastní Sigma baterku, která má kapacitu 1200 mAh. A když jsem s ní natáčel, tak mi vydržela zhruba hodinu, hodinu a půl, takže je potřeba počítat s tím, že si jich budete muset koupit víc. No a když se podíváme dovnitř do fotoaparátu, tak tam nalezneme 24 megapixelový snímač s plně digitální závěrkou. A jaké formáty videa Sigma FP nabízí? Máme v podstatě dvě možnosti. Buď můžeme zaznamenávat videa interně na SD kartu, anebo externě na SSDčko. V případě interního záznamu si můžeme vybrat ze dvou variant, to je H264 a Cinema DNG. V případě Cinema DNG máme možnost 8-bitového 4K, anebo 12-bitového Full HD. No a pokud máte SSDčko stejně jako já, máte 12-bitové nahrávání jak ve Full HD, tak ve 4K. Oproti internímu záznamu máme ve Full HD až 100 snímků za vteřinu, takže můžeme vytvářet super zpomalené záběry. Pokud o téhle kameře přemýšlíte a chcete využít její plný potenciál, je určitě důležité také myslet na úložiště a počítat s tím, že ho bude potřeba opravdu hodně. Cinema DNG znamená, že foťák zaznamenává videozáznam jako jednotlivé fotky. Jeden frame rovná se jedna fotka. Já už jsem si tady přetáhnul všechno z SSDčka, tady ve složce Cinema mám všechny záběry a když se tady podíváme, tak tady je spoustu složek a jedna složka rovná se jeden klip. Takže když si tady otevřu, tak tady vidíte, že těch fotek je asi 1000. Tady na konci je i zvuková stopa a nějaký metadata. Takže když vám to takhle otevřu, třeba tady, tak je vidět, já to takhle rychle proklikávám, je vidět, jak to postupně jde. Už mi to nestíhá počítač. Jo, a takže takhle máme jednotlivý fotky a Premiera ani Final Cut je bohužel neumí zpracovat, takže já jsem si kvůli tomu stáhnul tady DaVinci Resolve a ten to umí krásně natáhnout a z fotek mi rovnou vytvoří ten záběr. Takže mi to takhle všechno hezky poskládalo, já jsem si to naházel na časovou osu a už si to tady pěkně stříhám. Sigma FP nenabízí žádné barevné profily ani logy, ale tím, že je to 12-bitový RAW a má dynamický rozsah 12,5 stop, tak nepotřebujeme úplně zachraňovat nějaký velký přechody mezi světlem a stínem. Rád bych ještě zmínil ostřící systém. Ten nabízí ostření na obličej i oko člověka. A já jsem ho zkoušel a hrozně dlouho to přeostřovalo a neřekl bych, že bych se na něj mohl úplně spolehnout, takže jsem celé video ostřil manuálně. Je také nutné zmínit, že Sigma FP nemá stabilizovaný snímač a tím, že je malá a lehká, tak je to na těch záznamech znát. Je nutné s tím tedy počítat a pokud chcete stabilní záběry bez otřesu, tak si budete muset vzít stabilizátor. No a pokud se vám záběry z ruky líbí a lehké otřesy vám nevadí, můžete si pořídit takovouhle klec od Smallrigu, kterou jsem měl já. Máte tam navíc takhle horní handle, za který můžete foťák držet, když jdete, tak máte ten záběr plynulejší, navíc tam je rozšířený grip, takže se vám tam zlepší ten úchop kamery a líp se vám s ní pracuje. Já jsem na to měl právě přidělaný ještě SSDčko, vy si na to můžete přidělat náhledový monitor, nějakou powerbanku, která vám bude napájet kameru a rázem to máte těžší a záběry budou stabilnější.
Na závěr je nutné říci, že Sigma FP stojí 52 990 Kč, což mi přijde jako adekvátní cena za to, co tato kamera nabízí. Takže pokud chcete posunout vaši videotvorbu na další úroveň a chcete získat další možnosti v práci s expozicí a barvením, určitě byste se měli o tuhle kameru zajímat. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud vás cokoliv zajímá, napište nám dolů do komentáře a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.